Radio Impuls. Tajemství úspěchu. Pracuje s nemocnými, kterým už moderní medicína pomoci neumí. Mnozí z nich tvrdí, že se uzdravili, přestože od doktorů slyšeli nejčernější prognózu, že zemřou. Specializuje se hlavně na pacienty s rakovinou. Jeho besedy mají na internetu desítky tisíc zhlédnutí. Označení léčitel ale odmítá. Mým dnešním hostem je Vladimír Kavka. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Pane Kavko, kým jste, když ne léčitelem? No, to je otázka krásná, protože léčitel, to se mi nelíbí, poněvadž je to tak jako orientovaný. Třeba si představuji, jako byli ty bylinkáři, tyhle fachmani, kteří s lidma pracovali, vytvářeli obklady, zábaly a tak dále. Já spíš pracuji s tím neviditelným světem, poněvadž se považuji za tvůrčí bytost. Jsem malíř, že jo, takže se snažím pracovat vlastně s takovým tím světem žen, ženským světem bych řekl, jo, duchovním světem, s tím neviditelným. Takže spíš je to takový tvůrčí přístup k věci. To jsem se úplně vyděsil, že chlapy neléčíte. Ale jo, chlapy, ale víc chodí ženský. No, kolik lidí takzvaně nevyléčitelně nemocných už se na vás obrátilo, jestli to máte spočítané, a kolika z nich jste dokázal pomoci až do úplného uzdravení? Pane Benešovský, já to nepočítám, ale věnuje se tomu už asi 25 let a pracuju každý den, včetně sobot a nedělí. Takže, ale těch lidí, kteří se z toho dostali, jsou stovky. Stovky, ale ne tak díky mně, ale díky vlastně té změně uvnitř sebe. Jo. A stovky lidí, mluvíme tady o těch lidech, kteří měli podle tvrzení lékařů předchozího skutečně zemřít, už jim nebylo pomoci klasickou medicínou. Ano, ano, tak ano. Těch jsou stovky. Ano, ano. No, většinou mě vyhledávají právě tyhle lidi, kteří už mají termínovanou tu nemoc, jo? Takže mají před sebou třeba měsíc, dva měsíce, a lékaři od toho dávají ruce pryč, protože vyzkoušeli veškerý dostupný léčebný metody, což bývá chemoterapie a radioterapie, pochopitelně, operace, biochemická léčba, tak ono je to v podstatě jedno a to též. Jo? A potom, pakliže to nezabere, nebo prostě ten pacient to nedobře snáší, tak je vlastně propuštěný z nemocnice s tímto ortelem. Já už vím ze zkušenosti s tímto pořadem, že máme docela dost kritických posluchačů, kteří teď možná sedí a říkají si, no jo, ale mám já mu to věřit, nevymýšlí on si to celé. Ať nevěří. Jsou schopni vám to ti lidé dokázat, kdyby přišlo na lámání chleba? Jsou, a já dokonce s Jaroslavem Duškem občas děláme takový pořady, hostiny se to nazývá, kde si právě tyhle lidi, kteří to zvládli sami ze sebou, tak abych si ušetřil práci a s vysvětlováním, tak je tam vodím a většinou jich tam přivedu 16-20 a oni sami povídají o tom, jak to prožili. Jo. Co mě na tomhle tom zajímá asi úplně nejvíc, je, jaké reakce máte od klasických lékařů, od vědecké medicíny. Dobrý, co na to říkají? Dobrý, já právě vůbec nejsem proti lékařům, naopak. Oni se ke mně chodí léčit někteří, mám spoustu přátel mezi nimi, takže spíš, já mě berou tak jako, že jsem malíř, takže jsem trošku ulítlej, a lékaři a jako kumštíři se tak jako dohromady vždycky vyhledávali. Jo. Takže já se od malička s lékařema stýkám, dokonce jsem byl v jejich péči, protože od mala mám cukrovku, jo, takže já si na ně vůbec nestěžuju. A oni, kdyby chtěli, tak mě třeba můžou vyrazit se mnou dveře, protože mě pouštějí i na onkologické pracoviště. Jsou velmi otevřený, jako volají mi, posílají mi svoje pacienty, takže já si vůbec nemůžu stěžovat. No ne, ale co na to říkají jako vědecky, když vy, no, nebo pod vaším vedením se uzdraví někdo, komu oni řekli, že zemře, že už není nic, co by mu mohlo pomoci, a potom se ten člověk uzdraví. No, říkají, vlastně víte co, oni na tom je to svoje vyjádření, taky spontánní vyléčení, k tomu může dojít. Jo, to je taková klasi, ale aby to rozebírali, proč a nač, tak mám právě pocit, že ne ani nesměle, nemají na to čas či zájem, já ani si to sám neumím vysvětlit. Jo. Tam totiž rozdíl v přístupu je ten, že lékaři většinou, ne všichni, přistupují víceméně, když přijdete do nemocnice, tak se starají o vaši nemoc, nikoliv o vás. Já se právě o nemoc moc nestarám, poněvadž rakovina pro mě není nemoc. K těm metodám bych se ještě rád dostal, teď jenom pro připomenutí. No. Já použiju ten výraz léčitel, přestože ho nemáte rád, pro zjednodušení, tak naším dnešním hostem je léčitel Vladimír Kavka. A teď se ještě chci doptat, jestli čelíte někdy kritice kvůli tomu, že někdo vážně nemocný podcenil klasickou léčbu tím, že se upne na, řekněme tomu v uvozovkách, nevědecké metody, místo aby šel ke klasickému doktorovi. Tak mě zajímá, jestli tohle to někdy slýcháte. Ne.
Ne, protože já ani nejdu proti té klasické medicíně, jo? Takže já nepředepisuju ani nezakazuju léky či chemoterapii, mě to nevadí. Já pracuju právě s tím neviditelným světem, ano, duševním a duchovním, řekněme, a pakliže samozřejmě někdo ví a je obeznámený s tím, co chemoterapie způsobuje, co radioterapie způsobuje, tak je to jeho rozhodnutí a jde do toho sám, ty problémy si musí sám vyřešit. No, ať to usadíme trošku na zem, duchovní svět a tyhle ty výrazy jsou takové hodně jako nadnesené a abstraktní, jo. Ale co se tedy děje, když za vámi přijde na smrt nemocný člověk, který možná ještě ten den slyšel tu diagnózu, že zemře, že už se mu jako nedá pomoci. Tak co se u vás odehrává? To je, u každého je to, každý jsme originál, jo. Takže tam samozřejmě je důležitý zaprvé vyslechnout toho člověka a za druhý v podstatě cesta ke zdraví podle mýho názoru vede, je to cesta dovnitř. A teď právě to umění, který já milu, tak já jsem vždycky si přál spojit léčení s uměním. Ale ne nějaký léčivý obrázky, no, to se mi ani nelíbí, ani na to nejsem, ale spíš vlastně taková ta obraznost vnitřního charakteru. Představivost, vize, jo, vytváření pojmů, protože jsem přesvědčený o tom, sám jsem to na sobě dokonce zažil, protože jsem si prošel svým v životě, že bez vize nebo bez nějakého snu nelze nějakým způsobem úspěšně, když to tak řeknu, jako žít, to prostě nejde. No dobře, a stejně tomu jako úplně nerozumím, jo. Mám nádor na ledvinách. Musíte pokročilé především stádium rakoviny. Víte co, tam většina lidí přijde s tím, že tahle nemoc rakovina, teda když se o ní bavíme, tak přichází zabíjet. Já vůbec se s tímhle nestotožňuji, nepřichází zabíjet, ona přichází něco ukončit. A ukončit myslím tím to, že je důležitý teda doposud, co jsem dělal, nějakým způsobem, co mi dovedlo k nemoci, tak je důležitý už toho zanechat a nějakým způsobem udělat sebe proměnu. A to je u každého člověka jiný. Jo? Záleží na věku, záleží na tom, jestli je to žena nebo muž, záleží na pokročilosti té nemoci a záleží samozřejmě na osobním duševním stavu toho člověka. Já jsem si v těch vašich přednáškách na internetu, kterých je tam celá řada, všimnul takového jednoho spojovacího momentu, kdy vy říkáte, že je třeba naučit se tu nemoc milovat. Tak to by mě zajímalo, jak donutíte v uvozovkách nebo přimějete člověka k tomu, aby miloval něco, co ho přišlo zabít a co mu vědci, lékaři řekli, že ho prostě zabije. To je diagnóza, která člověka poměrně dost rozseká. Tak jak může tohle to začít milovat? No, to se hezky ptáte. To je právě to nejtěžší. To je asi tam je začátek a konec. Jo. Já jsem přesvědčený právě o tom, že a to je, dejme tomu, ta záležitost toho umění, tak té představivosti, že rakovina je pro mě ženská. Potlačená žena. Takže záleží na tom, jestli za mnou přijde žena nebo muž. To se feministkám bude určitě dobře poslouchat tohleto. No, samozřejmě, že ano, ten ženský svět je v podstatě potlačený, co si budeme povídat. Ten ženský svět je neviditelný, nebo ženství spíš řeknu, jo, ne, tak jako ženský, že a to je vnitřní svět neviditelného charakteru. A tam, když přijde chlap, tak je důležitý se s ním začít bavit o tom, já teď o tom píšu knížku, jo, Nakřižovat se vzůru to nazvu, kdy vlastně každý chlap uvnitř sebe má ten neviditelný zdroj života, to je ta duše a to je ženství. To je přesně na ruby. Ženská zase to má tak, že je nositelkou života, ale život je chlap, když to tak nazvuju. Takže vlastně je důležitý dostat se do toho balance, do té rovnováhy v sobě. Jakmile se spojíme v tom srdci, tak jde potom s tím dělat zázraky. Protože jakmile člověk přijde a opravdu má bolesti a má před sebou teda nadiktovaný, že má před sebou 3 neděle, tak vůbec na tyhle věci nemyslí. Prostě přistoupí na něco, co vůbec neodpovídá skutečnosti. No, vy sám máte velmi zajímavý životní příběh. Sám už jste naznačoval, že vám taky diagnostikovali vážnou chorobu. Tak kdybyste mohl ve stručnosti popsat, co se dělo s vámi? No, mě je dneska 55 a v 10 letech jsem dostal cukrovku, ale což to má každý, ale já jsem ji měl ve stavu takovým, že už jsem byl v agonii, že jsem byl v tom diabetickém komatu a byl jsem 14 dnů úplně mimo. Tak mě odvezli rodiče do nemocnice na Hagibor, na Vinohrady a tam vlastně lékařky, protože tam byly většinou jenom lékařky, prohlásili, takže tohle, jestli se z toho dostanu, tak s tím, co, s čím jsem prošel, tak mám tak rok života maximálně před sebou. Jo. Takže mi zakázali vlastně kde co, nesměl jsem se blbnout, nesměl jsem běhat, já miloval sport. Jo. No a já jsem to s maminčinou hlavně a s maminčinou pomocí i otcovou, ale maminka u toho byla zejména, tak mě vlastně dovolila neposlouchat, ale disciplinovaně. To znamená, já jsem musel plnit slovo, já jsem byl samostatný, já jsem hrál fotbal, já jsem si dělal jídlo, já jsem si vyvářel injekce tehda, jo. Takže jsem porušoval veškerý zákazy ve jménu zdraví.
Takže jsem vlastně to překonal, tu nemoc, že způsobem, že každý rok jsem měl jakoby k smrt za krkem, ale lékaři řekli, no vypadá to dobře, ale připrav se na to, že stejně jo, ta nemoc je taková zrádná, takže tě dostane. No. Když už mě bylo 15 let, tak mi říkali, no vypadáš dobře, ale stejně asi přijdeš o oči nebo o nohy a tak dále a tak dále. No, dneska je mi 55 let. Pořád tady jsem a vím, že se dá tyhle stavy vlastně, protože to je uvědomí, každá nemoc je uvědomí, jo, tak se to dá změnit, ale musíte mít tak na bránu. No. No jo, jenomže o ty nohy jste přišel, což já jsem si vždycky myslel, že je právě v souvislosti s cukrovkou, ne, ale ono to tak není. Ne. Což mě úplně šokovalo teda. No to je spíš výsledek mý hlouposti, jo, protože jsem žil s jednou dámou, s kterou jsem raději být neměl. Ona byla takového temperamentního charakteru a jednoho dne, když ji přehnal s alkoholem, tak nasedla do auta a srazila mi na silnici. No a dostal jsem gangrénu do toho a pak už to jelo. No. Takže spíš jsem měl včas odejít. Jo. No, stav vaší... A když jsem přišel o nohy, tak jsem se posunul. Jo. To je takový paradox. Stav vaší cukrovky je teď jaký? V pořádku, tak jako stabilizovaný bych řekl. A k lékařům normálně chodíte dál? Chodím pravidelně, ano, samozřejmě. Klasická medicína představuje obrovské úspěchy, to se nedá popřít. Miliony lidí na celé planetě se uzdravují právě díky chemoterapii, právě díky radioterapii z rakoviny, aniž by je milovali, aniž by vůbec naskočili do toho systému uvažování, o kterém vy teď mluvíte. Ano. Tak jak tohle to vnímáte? Tam je právě, myslím si, že to se netýká už ani léčby, ale týká se to vůbec obecní filozofie. Jedna věc je ta vnější, která je viditelná, stělesněná, těžká, hustá, jo? A druhá je ta zdrojová. To je ta energie, jo? To jako hmota sama o sobě se podle mýho názoru nepohybuje, tudíž je důležitý, aby ta energie tam byla naroubovaná. A energie je pro mě duch. Neviditelný, zdrojový. Tudíž je důležitý vlastně spojit tyhle ty dva světy a ty se mají doplňovat, jenomže my jsme v intimní válce. Většina lidí, co prochází těžkou nemocí, tak jedna je jinak uvnitř a jinak ven. Takže ta náprava je celkem jednoduchá, ale ona je velmi složitá. Protože pakliže se do toho opravdově pustíme, tak nezůstane kámen na kameni. Jo? A to je pro většinu lidí nepřekonatelná překážka. A pak ještě jedna důležitá věc, a to je genetika. Protože slýcháme od lékařů, od odborníků, od vědců, že to, že někdo onemocní rakovinou, je z velké části důsledkem právě nějakého genetického nastavení, to znamená, že je tam významnou roli sehrává dědičný faktor. Ano, je to jistý spouštěč, ale není rozhodující, protože genetiku v prakticky můžeme měnit každým okamžikem, situaci životem. Jo? Takže pak, když něco přijmu, jako že to je geneticky daný, tak přijímám něco, co bych nazval osudem. A já na osud nevěřím. Já právě spíš mám raději ten tvůrčí přístup k životu. Tak děkuju za rozhovor, naslyšenou a hodně zdraví. Děkuju mnohokrát za pozvání, na shledanou.